Zdravé město Mladá Boleslav představilo další ze svých projektů. V těchto dnech je nově k dostání informační brožura propagující síť provozoven nekuřáckých a přátelských rodině. Nám se podařilo v loňském roce certifikovat těch prvních 7 statečných, jak jsme to nazývali, a tak jak jsme jim slíbili, tak tu prezentaci zdarma od projektu Zdravé město mají. Mají na webu Zdravého města a letos na ten den bez tabáku, to 31. května, jsme vydali tu brožurku informační, která nákladem 3000 kusů jde mezi boleslavskou veřejnost, a nám se podařilo ještě před tou samotnou výrobou té brožurky docertifikovat ještě 2 provozovny, které zrovna dneska předáváme certifikáty a samolepky na dveře, které informují návštěvníky, tedy že se nacházejí v prověřených provozovnách, co se týče provozu nekuřáckého, a my jsme k tomu přidali ještě ten bonus navíc, že tam je ten provoz pro ten provoz, jak ho nazýváme, přátelský rodině. Tam jsou prověřené služby po stránce přístupu k malým dětem, přístupu k matkám, aby měli kam dát kočárek, přiřátí kojenecké stravy a tak dále. Takže je to všechno odkontrolováno několika členy komise, takže informace jsou opravdu ověřeny. Tyto restaurace ovšem čekají pravidelné kontroly. Certifikát na zeď, samolepku na vstupní dveře a informace na webu Zdravého města má nyní restaurace Rozvoj, restaurace U Mendlíků, kavárna Literární, Altánek Café, Cocktail Bar, cukrárna a kavárna na Míráku, restaurant El Niño, hotel Helada a Max Kebab. Tuto informační skládačku bude mít možnost veřejnost získat zdarma na podatelně magistrátu města, dále v infocentru a také v Klaudiánově nemocnici. Oblastní nemocnice Mladá Boleslav se stala partnerem tohoto projektu a ve svém areálu otevřela ambulanci léčby závislosti na tabáku. Samotné provozovny musí splňovat více kritérií. Úplně to základní kritérium je to, aby měla nekuřácký provoz. Nemusí být čistě jako 100% nebo celá plocha restaurace nekuřácká. Máme několik provozoven, které nabízejí ten oddělený nekuřácký prostor, jako je tomu třeba tady v restauraci Rozvoj, kde je nekuřácký salonek poměrně kapacitní. Dále tím dalším kritériem, které kontrolujeme zcela zvláště, jestli zákazník dostane na vyžádání pitnou vodu, my tomu říkáme voda z kohoutku zdarma, protože Mladá Boleslav má velmi kvalitní vodu, co se týče toho, co nám proudí z vodovodních baterií a v restauracích, tak není důvod, aby všechny nápoje byly spoplatněny a baleny, takže na vyžádání voda z kohoutku zdarma je druhé kritérium. A to třetí kritérium, to už jsou ty služby přátelské rodině, kde se opravdu na místě kontroluje, jestli tam je přebalovací pult, jestli personál je ochotný přihřát kojeneckou stravu. Provozoven nekuřáckých a přátelských rodině snad bude přibývat.